Vítáme vás na státním zámku Kunštát, který je od roku 2005 ve správě Národního památkového ústavu. Hrad Kunštát, který byl založen v raně gotickém slohu v 60. letech 13. století, patří mezi nejstarší šlechtické hrady na Moravě. Hrad vystavěl pan velmož Kuna, přímý zakladatel rodu pánů z Kunštátu, který se v písemných pramenech objevuje v roce 1250. Nejvýznamnějším držitelem Kunštátu z tohoto rodu byl český král Jiří z Kunštátu a Poděbrad. Vládl v letech 1458 až 1471, který realizoval v polovině 15. století velkou pozdně gotickou přestavbu hradu. Páni z Kunštátu drželi rodový hrad do roku 1521. Přestavba hradu na renesanční zámek proběhla v první polovině 16. století. V rámci pozdně renesančních stavebních prací na počátku 17. století se rovněž upravovalo okolí zámku. Na jižní straně byl zavezen hradní příkop a byla zde vytvořena okrasná, takzvaná květná zahrada, obehnaná ohradní zdí s klíčovými střílnami. Zásadní barokní přestavba, při které získal zámek svoji současnou dispozici, proběhla v letech 1678 až 1715 za hrabat z Lamberga. V roce 1732 získal Kunštát rod svobodných pánů z Impsen. Od roku 1783 vlastnil panství rod svobodných pánů Honrichsů z Wolfswarfenu, za nichž proběhly klasicistní úpravy zámku. Posledními šlechtickými majiteli Kunštátu byla od roku 1901 hrabata Coudenhove Honrichs. Barokní obranný prvek původního zemního valu, vybudovaného při úpravách hradního fortifikačního systému v 50. letech 15. století za Jiřího z Kunštátu a z Poděbrad, který byl držitelem kunštátského panství v letech 1427 až 1464. Rodiště českého krále Jiřího nám dodnes zůstává neznámé. Psí hřbitov byl založen kolem roku 1890 Kunem, posledním členem rodu svobodných pánů Honrichsů z Wolfswarfenu, který držel kunštátské panství v letech 1783 až 1901. V tradici pokračoval i rod říšských hrabat Coudenhove Honrichsů vlastnící kunštátské panství do roku 1945. Nejstarší náhrobek patří jezevčíku Luxovi, zemřel 1890. Dále zde leží Zupy, Fips, Mopsy, Doly, Žolička, Cézar, Frika, Isy a Perle. 12 pomníčků nese jména a letopočty, 4 další jsou již nečitelné.
Historie zámecké obory je neodlučitelně spjata s komplexem budov Kunštátského zámku. Současná podoba zámecké obory souvisí s raně klasicistními úpravami zámeckého areálu na počátku 19. století, v jejichž rámci byla obora protkána spletí cest a pěšin, ve větších terénních nerovnostech doplněná kamennými a cihlovými schodišti. K nejvýznamnějším druhům dřevin patří dub americký, lípa stříbrná, tys červený, zerav západní a vzácný šeřík čínský. Význam zámecké obory byl v roce 1998 zdůrazněn prohlášením celé lokality za přírodní památku. Úprava východní strany zámeckého návrší úzce souvisí s celkovou parkovou úpravou zámecké obory v rámci raně klasicistních úprav zámeckého areálu na počátku 19. století, kdy byl na zemní val plynule navázán terasovitý park, takzvaná habrůvka. V důsledku zanedbání péče v druhé polovině 20. století došlo k naprosté degradaci parku. Proto bylo v roce 2005 na základě historické archivní dokumentace přistoupeno k celkové obnově východní strany zámeckého návrší a habrůvce navrácena podoba, kterou měla na počátku 19. století. Dle pověsti se jednalo o lípu vysazenou v roce 1458 na počest korunovace krále Jiřího z Kunštátu a z Poděbrad. Památná lípa vysoká 26 metrů, o průměru 184 cm, byla v roce 1954 poškozena větrnou smrští, přičemž pozůstalé torzo stromu bylo staženo obručemi a dochovalo se až do 70. let 20. století. Dne 5. května 2008 byla u příležitosti 550. výročí korunovace krále Jiřího vysazena na původním místě nová Jiříkova lípa. Zámecká střelnice byla vystavěna před rokem 1800 Ignácem Hypolitem, svobodným pánem Honrichsem z Wolfswarfenu 1757 až 1803 v souvislosti s novou parkovou úpravou zámecké obory. Střelnice byla vystavěna do dispozice asymetrického kvadrilobu, přičemž přízemí sloužilo jako stanoviště střelců, patro pak k odpočinku přihlížejícího panstva. Střelecká terasa je na jižní straně ukončena terčovou zdí a kruhovým stanovištěm cílného. Původně renesanční budova zámeckého pivovaru byla vystavěna Janem Černčickým z Kácova před rokem 1546. Areál pivovaru byl značně rozšířen Karlem Benediktem, hrabětem z Lamberga, na počátku 18. století.
K dalšímu rozvoji došlo v druhé polovině 19. století, kdy byl k pivovaru přistavěn lihovar a budovy nové sladovny, bednárny a pivovarské lednice. Po ukončení výroby ve 30. letech 20. století pivovarský areál chátral, což po roce 1971 vedlo k demolici větší části pivovaru. Hlavní budova byla přestavěna na byty a zůstala zachována pouze kamenná stavba pivovarské lednice z let 1883 až 1889. Téměř čtvercový půdorys hrazené panské zahrady má svůj původ pravděpodobně již v renesanci. Do konečné podoby byla zahrada dotvořena v druhé polovině 19. století, kdy byl v jihozápadním rohu areálu vystavěn obytný dům zámeckého zahradníka s holandským skleníkem. Uprostřed parcely byl založen rybník s centrálně umístěným ostrůvkem a panská zahrada byla stupňovitým schodištěm propojena se zámeckým parkem. V roce 2008 byly zahájeny přípravné práce na realizaci celkové obnovy areálu panské zahrady, která následně proběhla v letech 2010 až 2014. Původně barokní dvůr byl vystavěn jako hospodářské zázemí kunštátského panství Karlem Benediktem hrabětem z Lamberga na počátku 18. století. Konečnou podobu dostaly budovy panského dvora při klasicistních úpravách ve 30. letech 19. století. Nejvýznamnější část areálu dodnes představuje jeho jižní trakt, v kterém se nacházela konírna, neboť kunštátský velkostatek byl na počátku 20. století celosvětově proslaven chovem anglických plnokrevníků. V současné době je dvůr v soukromém vlastnictví a prochází postupnou obnovou.